Hrdinství, čest a odvaha. Tak by se dali stručně popsat čeští a slovenští vojenští letci. A takový byl i můj tatínek. Letcem se stal na počátku 30. let 20. století a létání mu bylo osudem. Přátelil se s leteckou elitou, ke které se sám mohl hrdě hlásit. Už jako kluk jsem napjatě poslouchal jeho vyprávění. A tak jsem se snažil zjistit víc o hrdinech na křídlech vojenských letadel. Spolu vytvářeli naši historii. Měli to, co nám někdy chybí. Odvahu. Byly jich jen stovky, přesto dokázali zachránit Evropu. Piloti stíhacích letounů, kteří se postavili síle mocné Luftwaffe při pokusu dobít královskou Británii. Vedle Britů vzlétli po jejich boku i příslušníci porobených národů. Poláci, Belgičani, Francouzi, Češi. Svůj domov museli vydat bez boje. A o to urputněji teď bojovali o své ostrovy. I oni se podepsali pod zásadní německou porážku. Josef František se stal tím nejúspěšnějším, i když ho to stálo život. Boj však stále nebyl dobojován. Bitva o Británii rozprášila Göringovi sny o síle Luftwaffe. Nejen, že jeho vychvalovaný klenot nedokázal zničit královské letectvo do 14 dnů, jak vůdci slíbil. Dokonce během bojů dopadly první bomby na Berlín, k čemuž dle jeho ujišťování nemělo vůbec dojít. Ale docházelo k tomu i nadále. Tehdy při prvním letu jsem nevěděl, co je to strach. Až později, když přišla doba těžkých náletů, při kterých se před námi rozevíralo peklo ještě svěží a neunavené protiletecké obrany, kdy k našemu letadlu směřovaly stovky a tisíce střel z celého okolí i vnitřku Berlína, poznal jsem i já tenhle pocit. Václav Korda byl jedním ze 3 šťastných pilotů, kteří měli tu čest vést svůj Wellington při prvním náletu 311 nad Evropu. Dávalo to smysl. Jako bývalý pilot Československé letecké společnosti vytrvale odmítal přemlouvání Němců ke vstupu do Lufthansy a přitom pomáhal v domácím odboji. Když se konečně rozhodl opustit protektorát a nechal si zabalit kufřík na 5 let, prohlásil jeho otec jen: to je dost. Jako by měla válka být jeho osudem. První posádky sestavovali Angličané, kteří měli už jakési bojové zkušenosti. Taková posádka, to není jen 6 lidí, z nichž každý má nějaký úkol. Bombardovací letoun je v noci nad nepřátelským územím naprosto sám a nekontrolovatelný. Posádka musí mít jedinou vůli. Jen tak je schopna opravdových výkonů. Za ten první let dostal pochvalu od velení, protože si jako jediný vzpomněl na rozkaz bombardovat z výšky 3000 metrů. I když na chvíli sestoupil na 1000 metrů, byl jeho letoun stále v mracích a tak se rozhodl odvést bomby zpět na domovské letiště. Zbylí piloti však sestoupili pod mraky na 700 metrů a schazovali. Dostali uznání.
A nemuseli se pak červenat a vyhýbat pohledům svých kolegů jako Václav Korda. Ten první nálet proběhl krátce po německém útoku na Coventry. Ještě měl schované výstřižky z novin. Kdysi ještě než začaly dopadat na Německo a Berlín bomby, Göring prohlašoval, že pokud se tak stane, přejmenuje se na Mayera. Své slovo nesplnil. Místo toho se pustil do zběsilé akce, jež se měla záhy obrátit proti Německu. Rozhodl se srovnat se zemí britské Coventry, kam poslal přes 400 svých bombardérů. Němcům v útoku nikdo příliš nebránil. Britské velení sice tušilo, že proběhne, rozhodlo se však mlčet. Nechtělo prozradit svou znalost šifrovacího kódu Luftwaffe. Ničivý nálet protivníka mohli navíc spojenci použít jako obhajobu pro své útoky do srdce říše. Coventry se stalo dalším symbolem německého barbarství, které bylo třeba zastavit za každou cenu. Po té nepříliš vydařené první operaci si Korda ze všeho nejvíc přál další příležitosti. A ty přišly. 2 dny po prvním náletu kroužil Václav Korda nad Bruselem 20 minut, jen aby si byl jistý. Cílové nádraží trefil. Ve 100metrové výšce pak překonal rozběsněný kanál a neúspěch z prvního letu se stal jen veselou historkou. Ještě jsem neusnul, když přiletěl německý bombardér a schodil několik pum na letiště. Zase mířil špatně. To my v Bruselu, panečku. Kam se na nás Němci hrabou? Němci si byli svých neúspěchů velmi dobře vědomi. Bitva o Británii je musela stát hodně sil. Českoslovenští stíhači během ní sestřelili nenáviděnému nepříteli 56 letadel. Nejúspěšnějším stíhacím letcem celé bitvy se stal Josef František. I když i on během ní rozšířil řady padlých, nezbylo Němcům než změnit taktiku. Přesunuli se pod roušku noci. Ale i tam je piloti RAF následovali. A mezi nimi ve specializovaných britských jednotkách hlídali noční nebe i Čechoslováci. Jeden z nich se měl brzy proslavit jako noční jestřáb. Jako každý začínal ve dne, ne však u české, ale u slavné první britské peruti. Karel Kutlwasser. Má nevyslovitelné jméno, německé předky a ostatních se spíše straní. Hodně věcí konzultuje s mechaniky, což nebylo obvyklé. Chce se pořád vzdělávat a je posedlý létáním. K bojovým letům, včetně útočných výprav nad kontinent, se dostane vlastně až na začátku nového roku, ale vytoužený sestřel mu dlouho uniká. Zatím ještě nikdo netuší, že se stane nejúspěšnějším československým stíhačem války. Začátek roku 1941 nepřinese jen Kutlwasserovi útoky na kontinent. Od 310. perutě odejde její první velitel, Alexandr Hess. Ještě stihne převzít záslužný letecký kříž od krále Jiřího VI. Stává se styčným důstojníkem Fighter Command a dostává na starost všechny československé piloty, nejen ty v národních perutích. Po Hessovi pak odchází z velení československé perutě další legionář z první světové, Karel Mareš, krycím jménem Toman. Před odchodem ale ještě stihne vyčinit Janu Gelnerovi,
budoucímu navigátorovi Václava Kordy. Byl to právník a koktal. Když Němci vtrhli do Československa, byl zrovna v Americe. Tam ho do armády nepřijali. Přihlásil se tedy v Kanadě k letectvu. Na pilota už byl starý, ale řekl, že bude dělat cokoliv. Patřil k nejlepším navigátorům v Anglii. Během letu s Karlem Marešem ale neměl Gellner dobrý den a shodil bomby ve chvíli, kdy zahlédl cílové doky Wilhelmshaven. Žádné dlouhé zaměřování, žádné schazování fléry. Svědomí ho hryzalo ještě předtím, než mu to velitel Perutě po návratu na ostrovy vytkl. Polepšil se. A při památném náletu na Berlín se pak Kordovi ježily vlasy hrůzou. Ani po třetí otáčce nad Berlínem bomby neschodil. Pořád zaměřoval. A já už jsem na něj začal křičet, že po nás přece střílejí. Jen klidně odvětil: nech je střílet. Stejně nás netrefějí. V té době si nad kontinent troufali už i stíhači. Karel Puttelwasser byl u začátku útočných akcí nazývaných Cirkus. Při náletech na blízké cíle na pevnině doprovázel lehké bombardéry. Pak si v rámci hlídky nad ostrovy připsal svůj první sestřel. Ještě předtím potkal svou budoucí ženu Ruby a prvně se posadil do Hurricanu 2, jež z něho později, krom jiného, udělá hrdinu komiksu. A začal s výcvikem nočního létání. Možná se v něm ten den poprvé ozval noční jestřáb. Jeho čas měl ale teprve přijít. Když se v nejprudší palbě zřítí letoun po pravé i levé straně, musí se člověk soustředit na něco jiného. Nedívat se vůbec ven na rudé cáry ohňů na zemi i ve vzduchu. Na šedivé koule po vybuchujících šrapnelích. Musí se dívat na palubní přístroje, ručičky a kontrolky, které chladně potvrzují, že je všechno v pořádku. Bombardovací letci patřili k nejohroženějším druhům královského letectva. Statisticky byli mrtví prakticky už v polovině svého operačního turnusu, což činilo přibližně 40 letů nad kontinentem. Jako stíhač by byl Korda v centru pozornosti, létal spíš za dne. Nemrzl by na mnohahodinových osamělých letech nad nepřátelským územím. Přesto nikdy nezaváhal u vyplňování přihlášek, ani ve Francii, ani v Anglii. Věděl, že mnozí bombardovací letci se vydávali za stíhače. Chápal je dobře, ale v tu chvíli by neměnil. Bombardovací letci museli být trochu šílení. Ani stíhači to však neměli jednoduché. Ačkoliv byl Hurricane nejlepší letoun, ve kterém do té doby Puttelwasser seděl, vůči německým 109 zaostával, především v rychlosti. A někdy nezbývalo, než se schovat. Totéž dělali Němci při útocích na Británii. Schovali se pod roušku noci.
Ve dnech pak nastával nad ostrovy nezvyklý klid, který se vůbec nelíbil Čechoslovákům od národních perutí. František Peřina už si skoro ani nevzpomínal na poslední vydatný souboj. Začleněním do útočných svípů nad kontinentem se měla situace i pro něj a jeho kolegy přece jen trochu zlepšit. I když úspěchům krajanů u britských perutí se už ani ESA z Francie vyrovnat nedokázala. Zmíněný památný nálet na Berlín byl odvetou za německý útok na Londýn. Byli jsme nad Berlínem, když se Jarda Slánský rozhodl spojit s domácí radiostanicí a požádat ji o zaměření. Dostal správnou odpověď. Jste na jihovýchodním okraji Berlína. Zavolal je, jen aby mu utekla dlouhá chvíle. A i jindy klidné Angličany úplně vyvedl z míry. Porušil radiový klid. Nepřítel je při použití radiostanice mohl snadno zaměřit. Ale vždyť už po nich hodnou chvíli stříleli. Neřekl jim tedy nic nového. Václav Korda se nad srdce Třetí říše vracel tu noc ještě 3krát. Jan Gellner chtěl stůj co stůj trefit hlavní poštu, což se mu nakonec povedlo. Kordův Wellington mohl opustit smrtící peklo nad Berlínem. Ale utichnutí protiletadlové palby neznamenalo vždy vítězství. Ticho leckdy přivábilo noční dravce. Ale tito noční stíhači čekali i na posádky německých bombardérů. Mnoho z nich patřilo ke Kutlvašerově první peruti. Prvním Čechem, který se v řadách první britské perutě zapsal do dějin, byl Kutův kamarád Josef de Green. Dva Heinkly a jeden Junkers si jeho přičiněním už nemuseli dělat s přistáním starosti. Většina členů posádek sestřelených strojů nestihla ani použít padáky. Ten den se otočilo kolečko osudu i pro Stanislava Pfeiffera. V Keteriku vznikla 313. československá stíhací peruť, kam byl po dlouhé nemoci přidělen. Na letce tu čekalo velké lákadlo, legendární Spitfirey. V jednom z nich měl Pfeiffer naplnit svůj osud.
Nepřátelská palba a letouny nebyly jediným nepřítelem. Počasí bylo tím druhým. Přišlo až na palubu letadla, ať byla zima nebo mlha. Obojí má podíl na množství dřevěných křížů na vojenských hřbitovech. I v květnu zažívala Cordova posádka ve Wellingtonu teploty klesající ke 40 stupňům pod nulou. Zamrzlé přístroje, zamrzající dech, stuhlé tělo i ruce. A i když zdárně překonali nástrahy nepřátelské palby i počasí, stále tu byla leckdy nevyzpytatelná technika. Skákat nad nepřátelským územím se nikomu z letců samozřejmě nechtěl. A k moři neměl Korda ani zdaleka tak vřelý vztah jako k nebi. A to je ještě na zpáteční cestě čekalo pobřežní dělostřelectvo a lodě, které měly palbu na zraněný letoun značně usnadněno. V takových chvílích Korda trochu záviděl posádkám bombardérů, které se vydávaly nad kontinent pod ochranou stíhačů, k nimž se přidala i 312. Peruť, vedená Alojzem Vašátkem, mužem, který stál u jejího vzniku. Václav Korda ale zatím prožíval horké chvilky i bez vzdušných soubojů. Poté, co se s poškozeným strojem vyhnul pobřežním bateriím i střelbě z lodí, ho nad Anglií čekala hustá mlha, která mu neumožnila přistát na domovském letišti. Až o značný kus dál se trochu roztrhla a celá posádka si vydechla. Na chvíli. Přistát se nám podařilo až u Cambridge. Ale to nebyl konec nepříjemností. Hned po přistání z motoru vyšlehly rudé plameny a ozářily probouzející se ráno. Uhasili jsme je palubním hasícím přístrojem. V 9 hodin jsem šel konečně spát. Čím dál méně spánku mají naši letci u první britské Peruti. Kutlvašr s de Greenem mají totiž vedle denních letů i noční služby. Josef de Green se jich zbavil poté, co byl převelen k 310. Peruti. Velmi ztrátová, nepřetržitá ofenzíva RAF stenčila řady československých perutí, které potřebovaly vzniklé mezery zacelit. Jan Karel Kutlvašr u Britů zůstal. Peruť, která měla své heslo ve všem první, se měla stát jeho osudem. Na rozdíl od budoucího nočního jestřába, který se v nové vlasti postupně usazoval a chystal se založit rodinu, Václav Korda mohl na tu svou jen vzpomínat. Netušil, že jeho žena nakonec skončí v koncentračním táboře. Stejně jako rodiče Karla Kutlvašra, Anička Františka Peřiny a desítky dalších. Nemohl s tím v danou chvíli dělat nic. Jen dál létat a snažit se válku co nejvíce zkrátit. Lety nad kontinent jsou ale stále nebezpečnější. Síla německé pozemní obrany roste. Přesto je třeba nepřítele dál zaměstnávat a alespoň trochu tak ulevit útočícími Němci těžce zkoušenému Sovětskému svazu. I když za cenu nesmírných ztrát. Ztráty šly ale ruku v ruce s úspěchy. Posádka Václava Kordy dokázala při jednom ze svých posledních letů úspěšně bombardovat chloubu německého námořnictva křižník Prinz Eugen, kotvící v Brestu. I díky tomuto úspěchu si on a navigátor Jan Gellner vysloužili záslužný letecký kříž.
Všechny lety až na 2 jsem provedl s jediným Wellingtonem. Byl to opravdový válečník, 100krát prostřílený, mnohokrát kulhající po námaze a bojích. Neměli jsme pro něj žádné jméno. Říkali jsme mu prostě Velouš. A měli jsme ho rádi. Jako jedna z prvních posádek dokončila ta Cordova operační turnus 40 letů, což se v dané chvíli, vzhledem k množství ztrát při náletech nad kontinent, rovnalo malému zázraku. Povinný odpočinek navzdory Cordově snaze jeho posádku rozdělil, i když to nedokázalo ani předešlých 40 náletů. Stal se instruktorem. Čaj 2krát denně, bezpočet drobných přestávek během krátké pracovní doby. Nedokázal si zvyknout a brzy se zase vrátil k dlouhým letům. Ne však nad kontinent. V Kanadě to byl život, jehož jsem si nemohl dopřát ani za dob nejhlubšího míru. Kanadská pohádka. Ale byla to pohádka pro dospělé. A v té vždycky bývá trochu pelíňku. Zprávy z front a z domova. Tobruk padl. Němci v Rusku stále postupují. A z Prahy jen zvěsti o hrůze a bídě. Také zprávy o útoku Japonců na Pearl Harbor a vstupu Spojených států do války. A v Cordovi pomalu uzrává myšlenka, že už nechce být honěn nepřátelskými stíhači. Chtěl sám útočit. Zatím však měl před sebou několik předepsaných měsíců mimo bojové jednotky. Vyměnil Wellingtona za Hudson a stal se prvním Čechem, který přeletěl Atlantický oceán přímou cestou. Musel si zvykat na nekonečnou vodní hladinu. V letadle tam, na lodi zpátky. Ještě nevěděl, že se toho obrazu dlouho nezbaví a létání se stíhači zůstane jen snem. Povinný odpočinek se netýkal jen posádek bombardérů. Dotkl se i československých stíhacích perutí, které měly být přezbrojeny na vytoužené Spitfirey. Němci totiž nad kontinentem začali praktikovat taktiku udeř a zmiz a dosluhující Hurricany 109 nestačily. Rychlejší a aerodynamičtější Spitfirey měly síly znovu vyrovnat. Kdo mohl tušit, že Němci budou za chvíli zase o krok napřed? Hurricany však ještě neřekli poslední slovo. Jen se rozhodli změnit poněkud taktiku. A Karel Kultovašer měl být tím, kdo novou taktiku Night Intruder proslaví. Britské velitelství okoukalo od Němců nebezpečnou záškodnickou činnost.
Dej mi měsíční svit a můj starý Hurricane a nech si svůj Spitfire a pohotovost při svítání. Vždy cítím vzrušení, když v noci přelétám francouzské pobřeží a dychtivě hledám francouzská letiště. Cokoliv, co spatřím, může se stát mým cílem. A když máš štěstí, je to hračka. Kvůli novému typu operací byla první britská peruť přesunuta na základnu Tangmere. Ta se stala osudovou nejen pro Karla Kutlwaschera, ale i pro Reinharda Heydricha. Na přelomu let 1941 a 1942, v době, kdy je činnost perutě omezena na minimum, totiž startuje z Kutlwascherovy základny letoun 138. britské perutě pro zvláštní úkoly. Ani budoucí noční jestřáb netuší, že míří až nad protektorát. Zde vysadí 3 paraskupiny. Jedna z nich nese jméno Anthropoid. Jejím cílem je sám zastupující říšský protektor. Na začátku 42. roku dostal Karel Kutlwascher od nového velitele Jamese McLachlana svatební dar, povýšení a velení letky. Kvůli svatbě a následným líbánkám si bere volno, což se nestávalo často. Vybral si k tomu samozřejmě chvíli, kdy se vzhledem k počasí příliš nelétalo. Už před svatbou se s Ruby dohodl na jednom. Létání bude pro něj vždy na prvním místě. Především musím být letcem a teprve potom manželem. Když jsem pryč z letiště, nejsem úplně klidný. Doma jsem šťastný jen tehdy, není-li dobré počasí k létání. Potom vím, že nikde nechybím. Štěstí jednoho ve válce často provází neštěstí druhého. Po krátkém manželství zemřela žena Kutova kamaráda Josefa de Greena. Už nikdy nebyl stejný. Nepomohlo ani, když ho Kutlwascher nechal převelet k první noční peruti, kde dobil své největší úspěchy. Ne každý letec byl létáním posedlý tak, jako budoucí noční jestřáb. Bez radaru a navigace muselo být hrozně těžké vůbec protivníka na temném nebi najít. Kutlwascher ale svoje loviště z bojů nad Francií dobře znal. Možná proto tak vynikal. Svůj vliv měla ovšem i jeho povaha. Ambiciózní, přesto uzavřený a k sobě přísný samotář si osamělé lovy zvlášť oblíbil. Znal svého nepřítele a znal i sebe. A se svým letadlem byl skoro srostlý. Mohl se tak nad kontinentem pohybovat poměrně nerušeně. Ovšem jen do prvního výstřelu, po němž většinou začalo přituhovat. Zaměřovač jsem měl rozsvícený a spoušť odjištěnou.
Vypálil jsem dlouhou dávku a viděl, jak z něho vyšlehl plamen. V zápětí jsem zaútočil na druhé letadlo. Ale v tom okamžiku mě zachytili 4 světlomety a flak okamžitě spustil palbu. Nastal čas k návratu domů. Na rozdíl od mnoha pilotů dodržoval Kutlvacher přísnou životosprávu, byl velkým profesionálem. A i když se stranil cizích lidí a pohyboval se v kroužku svých známých, byl oceňován nejen pro své pilotní schopnosti. Byl z těch, kdo chtějí poznat nejen své letadlo, ale i lidi, kteří se o něj starali. Věděl, že i na jejich výkonu závisí jeho život. Osamělý letec nad kontinentem se bez důvěry ve svůj stroj neobešel. Noviny v době jeho největších úspěchů plnil především jeho souboj s Jamesem McLachlanem, jeho jednorukým velitelem. Noční jestřáb se stával dobovou celebritou. Ve vzduchu se však soustředil jen na svou práci a trochu si užíval i svou volnost. Noční lety mě vůbec neunavují. Za měsíčního svitu se cítím naprosto uvolněný a šťastný. O to víc, když dostanu nějakého toho švába. To jsem pak leckdy zapomněl na to, co se ještě může přihodit. Věřte, že není příjemné, když se nad vámi najednou objeví proud svítících střel. Někdy stačí chvilka nepozornosti a je všechno jinak. Tu noc se prvně setkal s nepřátelským nočním stíhačem, který zle zatápěl bombardovacím Wellingtonům. V takových případech se mohla pilotům jejich bezstarostnost zle nevyplatit. Zvlášť, když zapomněli sledovat zpětná zrcátka. Kutlvacher ale nebyl sám, kdo na to občas zapomněl. Při útoku se musíte rozhodnout pro jednoho. Mnohokrát jsem si vzpomněl na svou matku, která mi říkala: urvi všechno a nezískáš nic. Věděl jsem, že k dosažení svého cíle musím být klidný a předvídavý. 5. května nad Saint-André sestřelil hned 3 německé bombardéry při jednom letu. A to měl v Hurricaneu náboje jen na 9 sekund střelby. Výrazně se tak v přátelském souboji odpoutal od svého soupeře a kamaráda z Perutě McLachlana. Víc a víc se přibližoval skvělým výkonům Josefa Františka, Aloise Vašátka a Františka Peřiny. Brzy měl zůstat jediným aktivním pilotem z této nejúspěšnější české čtveřice. Alois Vašátko dosáhl svého cíle. Zbudování československého wingu. Spolu s Františkem Peřinou dostali nové Spitfire 5. Jen letec velkého formátu se v nich však mohl měřit s novými německými stroji Focke-Wulfy. V den, kdy unikl ze sevření Focke-Wulfů, se Peřinovo střelecké konto uzavřelo. Jeho velký soupeř Vašátko
měl zůstat navždy před ním. Je to velmi těžká doba pro všechny mladé chlapce. Někdy vzpomínám na všechny ty své hochy. Víš, kolik jich ještě zbylo? Zatracená válka. Ale jednoho dne skončí. A já budu velmi šťasten. Na začátku června se Kutlvacher po dalším dvojitém vítězství vracel v palbě lehkého flaku domů. V dálce zahlédl protiletadlový ohňostroj severně od Havru. V duchu popřál štěstí letci, který ho vyprovokoval. Po návratu zjistil, že v oněch místech operoval Josef Digrin. Moře vydalo jeho tělo až po 3 měsících. A osudová akce čekala i na československý vink. Ten den byl docela klid. František Peřina si dlouho myslel, že se nepřítel ani neobjeví. Už přemýšlel o kariéře instruktora, kterou pro něho velitel Vašátko naplánoval. Náhlý útok Focke-Wulfů ho však z rozjímání vyrušil. Útočníci byli příliš daleko, než aby mohl zasáhnout. Zasáhnout a pomoci svému veliteli. A tak jen bezmocně sleduje, jak se Alois Vašátko ve snaze ochránit svěřené bombardéry srazí s nepřítelem. Německý pilot stihne vyskočit, ten český však nikoli. Josef František, Josef Digrin, Stanislav Fejfar, Alois Vašátko. Další české ESO opustilo evropské nebe. Alois Vašátko, profesor nebe. Jak ale sám říkal, i takhle to, kamarádi, může jednou skončit. Vy ale musíte pokračovat do úplného vítězství. Pokračovali. Vašátkův nástupce v čele Vingu vede své svěřence při generálce na vylodění na kontinent. V těžkých bojích nad Dieppe nestratí Ving jediného pilota. Ani noční jestřáb už neměl dlouho děsit řídnoucí nepřátelské řady na francouzských letištích. Posledními 2 sestřely se dostane do čela československých střelců. Ale převelení z řad první Perutě jeho střelecké úspěchy ukončilo. Jeho věhlas ale pomohl za mořem, kam se vydal pomoci Alexandru Hessovi s náborem krajanů do RAF. Řady Čechoslováků u RAF totiž povážlivě prořídly. Také proto byla 311. bombardovací Peruť převelena k pobřežnímu velitelství. Když se k ní Václav Korda vrátí, nenajde v ní desítky svých dřívějších přátel. Někteří skončili v zajetí, další padli. Právě vysoké ztráty bombardérů a malá efektivnost náletů vedly nakonec Bomberkommand ke změně strategie. Kvantita na úkor přesnosti. To, co začali Němci náletem na Coventry, měl nový velitel Bomberkommand Arthur Harris dotáhnout k hrůzné dokonalosti. Hromadné nálety na kontinent se měly stát stálicí v následujících letech války. Nad mořem však zůstávaly posádky československých bombardérů dál osamoceny.
Denní létání bylo krásné, protože člověk viděl kolem sebe. Musel vidět kolem sebe, poněvadž jeho úkolem bylo hledat. Ale hledejte korunu v lese. Ten, kdo nepřiletěl z moře hned po skončení operace, nevrátil se nikdy. Biskaj a Atlantik požadovanou daň nevraceli. To byl ten největší rozdíl mezi nočním bombardováním Německa a denním lítáním nad Biskají. Korda se nad kontinent podívá už jen v jediném tisícovém náletu na Bordeaux. K vytouženému stíhacímu výcviku se nedostal. Navzdory touze po odvetě za vypálené lidice a ležáky po červnovém atentátu na Heydricha. Němci postříleli všechny muže. Ženy dali do koncentračních táborů a děti odvezli. Vesnici pak srovnali se zemí. Celý svět je zděšený. Všichni drazí ve vlasti. Ve své bezmocnosti modlím se za vás. A cítím palčivou touhu po pomstě. Nebyl sám. Spolu s množstvím porážek rostla i německá brutalita. Československým letcům v řadách spojenců umírali příbuzní v protektorátu i v koncentračních táborech. I když to mnozí zatím jen tušili, šlo stále více o čas. Nepřítel mohl napáchat mnoho zla i v posledním tažení. Čechoslováci v exilu začínali více než sami za sebe bojovat za svoje blížní. Viděna domova byla čím dál blíže a přitom tak daleko. Mělo protéct ještě hodně krve. Válka ještě nekončila. Ale oni ji prolili už stovky, tisíce litrů. A byli odhodlaní bojovat do poslední kapky. Českoslovenští letci ještě neřekli poslední slovo.